Čau lidi, vítám vás u nového videjka. Já vím, že jsem dlouho nevydával videa, ale jsme tady comeback s Anonymem a dneska tady máme na ochutnávku nějakou čínskou fantu, to není ta čínská, nějaká novou edici Tutti Frutti. Je to bez cukru, to mě překvapuje. A dneska jdem na ochutnávku. Tak čau! Načínám. Ty kokos. Druhou a poslouchejte. Tyjo, to voní jak Tutti Frutti. Tak. Nevadí. S tím si musím dát ještě práci, tady na tom musím zapracovat na další unboxing. A jdem na video. Na ochutnávku, co to melu. Na zdravíčko. Cink. Tyjo, to je fakt dobrá fanta. Chutná to jako ananas, cítím tam hodně ananas. No, tak nevím, no. A few moments later. Tak Anonyme, pej. Tak co v tom cítíš? Taky ananas. Jo. No, jako nevím, ale ono, ještě se koukneme na složení. Tak, a je tady nějaký, nevím, jako myslím, že tak to není hodně, jako je to podle mě nejzdravější fanta, nebo jedna z nejzdravějších, jako jo. No, tak nevím, no. Tak to bylo asi všechno. Pak tady máme další věci na ochutnávku, ale to už máme všechno ochutnané, takže se asi loučíme. Tohle to bylo nějaký krátký video za další dobu, takže doufám, že se vám líbilo. Dávejte, lajkujte, odebírejte mě, Anonyma. Popisky jeho kanálu jsou v popisu. Tak my se s vámi loučíme. Tak čau.